dneska se mi opravdu líbil, tak celý den se mi nelíbil, protože ráno byla strašná zima a já jsem to zase podcenila. A potom jsem si něco udělala zase s kolenem, takže jsem si osvěžila tu bolest, která mě několikrát už přepadla, ale vypadá to, že večer to bude dobrý. No. Takže ten videoklip, to bylo takový pohlazení prostě po duši. No. No, samotný videoklip se mi velice líbil, dobře, scény jsou poskládané a ku podivu na to, že jsme to dělali v takovém vedru, tak to tam ani není vidět, jako, no, ale díky panu Větrovskému, který prostě velice citlivě přistupoval k tomu, třeba na Karlově mostě tam nemohl nic dělat, že jo, tam to byl zával lidma, vedro a moc jsme nemohli jako se věnovat tomu, kde já stojím a takhle, ale jinak si myslím, že to bylo velice dobře jako zvolený ty místa a ta hudba k tomu taky. K 51. výročí jsme se sešli já, Iva Janžurová, která samozřejmě celou dobu provázela, nebo měla hlavní roli v tom Hrabě Monte Cristo a v celém tom seriálu Píseň pro Rudolfa III. No a když jsem to viděla, tak jsem si řekla, musím prostě nás, a ještě tam byla Eva Holubová, která vlastně, já jsem byla na jejich představení pod Žižkovskou věží a tam jsme si to domluvili, že prostě, že tam se sejdeme 21. srpna a důstojně oslavíme výročí 21. srpna, takže 51. Ano, tam já jsem věděla, že jenomže jsme nevěděli, jestli Iva hraje, nebo co má, ale když se to takhle povedlo odpoledne, tak si myslím, že my jsme nevěděli, jestli vůbec se to povede, jako zmanageovat, no. No, dneska jsme se viděli vlastně od té doby poprvé, no, tak máme trošku každá jiný chodníčky. Dáša hraje, dneska taky hraje, nebo zítra, takže to bylo jako velice milý. A já jsem jí za to slíbila, že jí přijdu 5. prosince zaspívat zase do Pražské křižovatky. No, už se to blíží a už se já snažím prostě z Petra Maláska vydobít prostě playlist, abych věděla, co se mám učit, protože já jsem opravdu se snažila pustit všechno z hlavy, co se jako týkalo mý koncertní činnosti. No a tak teď tady stojím a nebo sedím a říkám si, tak co tam všechno bude, ale bude tam určitě modlitba.